Čau rybáři, tak dneska se spolu mrkneme na tenhle ten libový oblek od Joffa v barvě Moss. Moss neboli mech, mechově zelená, tato kaky zelená, a mě neskutečně zaujala, strašně se mi líbí, vlastně mě to donutilo svým způsobem pořídit si druhý oblek od Joffa. A říkám, je to už druhý kousek v mojí sbírce a rozhodně na tenhle ten oblek nedám dopustu. Tenhle ten oblek je to nejlepší, co můžete na dnešním trhu koupit. Je 100% vodotěsný, 100% větru odolný a je úžasně lehký a krásný na pohyb. Někdo může namítat, že tenhle ten oblek je poměrně drahý, ale když si to dobře spočítáte, tak to zase není úplně pravda. A tenhle ten oblek, když se o něj staráte, tak vám vydrží desítky let a troufnu si říct, že někomu i celý život. A to konkurenční výrobky určitě nedokáží. Skládá se ze dvou částí, což je samozřejmě bunda a kalhoty. Bundu najdete pod názvem Dozer 6 a kalhoty pod názvem Urus 6. Má spoustu kapes, jak kalhoty, tak bunda. Kalhoty kapsáče na boku, dvě klasické kapsy. Bunda taky dvě klasické kapsy, plus tyhle ty dvě kapsy na zip, kde si můžete dát třeba příposlech a telefon. Potom je tady jedna taková zašitá malá kapsička a náprstní kapsa vevnitř. Na závěr bych chtěl říct, že pod tenhle ten oblek bych se určitě podepsal. Jak už jsem zmiňoval, je to dokonce už druhý oblek, který od Joffa mám a rozhodně bych neměnil. Zatěžuju ho na rybářských výpravách pravidelně a dost náročně. A ten oblek mě dokáže pokryt v každé situaci.